10 let se Morava loučí se sezónou rally ve Slušovicích při prosincovém mikulášském rally sprintu. Pro křehlé diváky podél tratí zahřívá pohled na smykující vozy a k vidění občas bývají také netradičně složené posádky. V roce 2019 si premiéru za volantem odbyl David Uhříček, kterého jinak známe jako navigátora. V posledních dvou sezónách četl noty Michalu Kolářovi v Opel Adam Cupu. No, moje cesta za volant, to bylo takové, jak se, když se spolu jezde zblázní a chytnou v něm saze, že by se mohla i svést jako on sám řídit. Davida Uhříčka při rally Mikuláš navigoval Roman Zábojník a spolu osedlali Nissan Micra. Na tohle auto má David docela hezké vzpomínky. No, k rally jsem se dostal od Jirky Pohlídala, jsme se potkali na intru na škole v Zábřehu na Moravě. A že škola byla daleko a jediný dva jsme byli někde tady od Zlína, tak jsme se dali dohromady a že tam má plán začít jezdit slalomy s Mikrou. Tak jestli bych mu s ním pomohl, jezdil s ním na závod, říkám jo, že není žádný problém, tak se k tomu nějak dostal. První jsme jezdili teda po slalome, dělal jsem u mechanika a potom vlastně měl takovou smolnou sezónu v rally, jeli za Dio Machoněm, tak na rally Most mě oznámil, jestli chci jet Pačejov, říkám, tak můžeme to teda zkusit. Nissan Micra patří do třídy 18 a v ní na Mikuláše závodilo celkem 7 vozů. Po prvních dvou rychlostních zkouškách byli Uhříček se Zábojníkem 6. s minimální ztrátou na 5. a hratelným odstupem na 4. místo. Já jsem nadmíru spokojený, ale akorát ze sebou nejsem spokojený, protože mě to nějak moc nejde. A mám celkem ještě respekt a strach, že bych ní něco udělal. Nerad bych to přes zimu vyklepával. A ještě nám blbne interkom, takže slyším tak půlku to slov, co mě řekne spolujezdec. Uvidíme, zkusíme teďka na ty další tři RZ-ty zatáhnout a třeba se nám povede ještě někoho předhonit ve skupině. Na posádku jsme si počkali před startem do závěrečné rychlostní zkoušky. Každý kilometr ujetý v závodním režimu bývá znát a nás zajímalo, jestli totéž platí i pro premiéru Davida Uhříčka. Teď už jsem spokojený, ty další dva průjezdy té rakové a tady té dostihovky už byly lepší, zlepšili jsme se v časech, takže už jsem se s tím autem trochu zžil, ale furt to není ono, furt jsou velké mezery a třeba se to jednou zlepší. Furt tam mám nějaké to spolujezdovství, že si různě počítám časy a nějak se furt v tom orientuji trochu jináč, než když bych byl jenom řidič. Oba navigátoři všechno spočítali správně a průběžně se to lepšilo i za volantem a pedály. V závěrečné rychlostce z toho byl nejpovedenější výsledek v závodě. S pátým místem ve třídě a pouze 10-vteřinovou ztrátou na vítěze už David musel být spokojený. A tak si směle můžeme pustit jeho odpověď na otázku, zdali bude nějaké repete. No, mám takové myšlení, že bych si to rád zopakoval a že bych si zajel možná někdy nějaký sprint s tím. Ať sedí na levé sedačce a drží volant, nebo vpravo a čte rozpis, Davida Uhříčka rally prostě pohltila. Budeme se na něj těšit i v té následující, pro něj už 4. sezóně.